Dneska tak tady máme další TikTok triky. Bude tady spoustu výbuchů, odbuchů, přebuchů a tak dále. Bude to fakt šílený. Dej odběr, protože chceme 200 000 do konce roku a jdeme na první lifehack. What shoes should I wear? These flip-flops are just what I need. Come on. I have a cool idea. I think that's stylish. O ne, tak zrovna krásný den, já jsem si chtěl vzít žabky. Škoda, že mám ale ponožky a nevím, jak si je sundat, protože jsem totální k***o. Počkat, ještě že jsem viděl ten skvělý TikTok lifehack, Ježíši Maria, mám tady nůžky. No jasně, čekaj, přijdu, doufám, že se neufiknu nohu. Tak, ježiš, co já bych si bez toho lifehacku počal. Ještě druhá. Tak, to je ono, no jasně, jasně. Jo, jak mi tam krásně najednou jdou. Díky ti lifehacku, skvělý, dobrá práce. Každopádně buďte si jistý, že mě sledujete na Instagramu, protože přesně za týden od vydání tohle z toho videa, tak si uděláme soutěž o 1000 korun. Jediná podmínka, která je mě jít sledovat na Instagram. Potom tak přesně za týden vyberu nějakého randomního followera, tomu napíšu a pošlu mu 1000. First we wanna cut it and then pour out all the extra stuff. So now we wanna like open it up and like make it into like a little tower. Come on, firework, firework, firework. Nyní tak si vyzkoušíme udělat takovou hořící pochodeň z pytlíku na čaj. Už jsem to několikrát viděl na TikToku, lidi říkají, že by to normálně mělo fungovat, já si myslím taky, že to bude fungovat, tak uvidíme, jestli já jako správný kutil Vítek to zvládne. Nemělo by to být nic těžkého. Jediný, co u tohoto lifehacku budeme potřebovat, tak je pytlík s čajem a zapalovač. Všechny ty lifehacky, co tady dneska dělám, neměli byste zkoušet doma a maximálně třeba s rodičema. Tak počkej, rozdělám. Tak, tady vypůjčím si pytlík a teď z toho vysypu všechen obsah. Chci to z toho vysypat tak, ať vole mi se to tady nevysype všude jinde. Teď mám tenhle sem pytlík, potřebuji z něj udělat nějakou Eiffelovou věž a prostě to zapálím. To je všechno, doufám. Tak, a nyní položím. Chvíle pravdy. Tak pojď, vzlítni, vzlítni. Proč to neletí? Oh. Pokus číslo 2, tentokrát tak jsem to ustřih, aby to bylo rovný, jako to dělali na videu, předtím jsem to jen odtrh, tak možná to bylo tím, že to nebylo rovný a důkladněji jsem to vyčistil, aby tam nebylo ani jedno zrnko. Tak zase to tady narovnám, udělám z toho prostě zase Eiffelovku, tak jestli teď ani to nebude fungovat, tak pojď, prosím, prosím, zleď, zleď. Zletělo to, zletělo, letí to, počítá se to, jo, je to dobrý, wow. Další lifehack je dost zajímavý, protože říká, že můžete otevřít Coca-Colu pomocí kusu klacku. Když budete takhle kroužit jako blázni, tak by se měla otevřít, tak jdeme to vyzkoušet. Jo, protože otevření plechovky normálně je fakt těžký. Tak, mám tady klacky, jo. Hele, jsem youtuber, nic jiného jsem nesehnal, sorry, prostě použijem štětec. A posléze, milovaná Coca-Cola. Přesně jak ve videu. Určitě doufám, že mi to tady nikde nevybouchne. Tak, a teď jdu, kam co to dělám za blbost. No nic, za hodinu se vidíme. One hour later. Hej, dělám něco špatně, nebo jenom jsem prostě... No tak, otevři se! Ridiculous! Mdlo by na tebe! Vyzkoušíme ještě větší, jo, abyste neřekli v komentáři, hej Vítku, ale ty jsi měl moc malý klacíček. To znělo fakt divně. Jdeme to vyzkoušet s větším klackem. Jo. Jeď! Jeď! Oh! No tak, však na 5 minutes craft už to dávno mělo vybouchnout. Vy to třikrát otočili a hotovo. Pokud čistě náhodou nevíte, co je to mikrovlnka a chtěli byste si udělat popcorn, nebojte, mám pro vás řešení. Bude vám stačit žehlička na vlasy. Mám tady zrnko kukuřice, opatrně dám na to. Proč je tak klouže? Tak a udělá se popcorn či nikoli. Tak co, už by to mohlo jet, ne? Já se fakt bojím. No tak, pořád to ohulím. Tak pojď je to na max. 200 stupňů tam je. Pojď, bouchni už. Proč neboucháš?
Ne, ne, to spadlo! Tak pojď, pokus číslo 2, teď už to vyjde. Ooo, chvíle napětí, já nevím jako co mám dělat, prostě čekám. Čekám, co tak už pukni? Hej, ale tak co je? Čili co když jakoby... I want to die. Tak teď, ohulím to a teď nebo nikdy. Už 10 minut se snažím udělat jedno zrnko popcornu. Je to mega efektivní, musím říct, že to funguje skvěle a určitě to vyměním za mikrovlnku. Počkej, ale už jsem to cítil, hej, ono to bude, ale. Pokus číslo 383221, kde se Vítulda snaží udělat popcorn. Prosím, už pukni, nebo mě pukne hlava z tebe. Že to je 230 stupňů, tak se musíš úplně vařit. Jožin z bažin, močálem se blíží, jožin z bažin, na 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 na. Už mám fakt křeče v rukou. Wow, jo, reálně 10 minut to trvalo. O můj bože, ten je zasloužený. Můj život má zase smysl. K dalšímu lifehacku tak budeme potřebovat alobal, baterku a něčím na přidržení a uvidíme, jestli to začne hořet, když dáme alobal na plus a minus. Tak, pojďme na to, takže. Tak, a teďka... potřebuji větší baterku. Tak, docela se toho bojím, nevím, co to může udělat, ale snad to bude v pohodě. Tak, bude se něco dít? Ale nevím, moje fyzické já mi říká, že by to jako mohlo dávat smysl. Počkej, to zkusím ještě z té druhé strany. Tak co? Chvíle napětí. Či to? Já jsem slyšel nějaký prasknutí. Ono to reálně může fungovat. Já něco cítím, nevím jestli jako by to je dobře nebo špatně, ale jakože by to začalo hořet, já nevím, co ideálně, možná si špatný baterky nebo špatné, já nevím něco, ale prostě mi to nehoří. Napište mi do komentářů, co jsem dělal špatně, protože si myslím, že tenhle lifehack klidně může fungovat, jenom nevím, někde jsem asi udělal chybu. Jo, baterky byly nabitý. Tak, jdeme na to. Yes. O, ano. A teď správný bottle flip challenge, i když bottle nebo kelímek sirupo challenge. Hej, jestli budu mít sirup všude. Jakoby. Hej, sirupe, zůstaň tam, kde seš. Zůstaň tam! Jo, funguje to, let's go! Tohle co dneska potřebovat nebudeme, protože dneska tak si vytvoříme vlastní domácí reproduktor. Uvidíme, jak to bude fungovat. V tomhle svému lifehacku budeme potřebovat tohle svou rouru, ubrousku, nůžky a plastový kelímky. Nemělo by to být nic složitýho, tak jsem na to zvědav, jestli Kutil Vítek to zvládne. Tak, vezmeme si jednu roli. Teďka je mi to fakt líto, protože nevím kam to dám, ale musím jí celou odmotat, takže nevím co s ním budu dělat. Nejlíp mamce neodmotávejte celý role, počkejte až se vypotřebujou, nedělejte to stejně blbě jako já a pak až ji použijte, jo, řekni mami, nevyhazuj mi to a můžete si udělat domácí reprák. Možná když to zahodím, bude to rychlejší. Dobrý, jdeme pokračovat v lifehacku. Tak, máme tady tohleto. Teďka tak tady přesně ve prostřed uděláme takovou menší díru. Asi nějak takhle. Teď si vezmeme dva kelímky a do těch taky uděláme jednu díru. Kámo, je v tom fakt teplo. Jedna díra bude tady. Už to nejde. Tak, výborně. To je ono. Počkej, už si to musím sundat. Už je toho až moc. Tak a ještě druhou, mám nějaký pevný, neodolný, tak to jsem přesně neměl dělat, tak vezmu si novej, dobrý, super. Mám nějaký nezničitelný kelímky, co jsem to zase koupil, pohodě, nevadí, máme jich dost. Tak, potom, co tady máme už díru v obou těchto kelímkách, tak roztrčíme do jedné díry, teď do druhé. Proč se mi to všude krutí? Řekněme, že nějak takhle by to mělo vypadat. Počkej, kde mám telefon? Tady mám telefon. Takhle to zní a počkej.
A máte repra. Ježiš, to je banger. Woo! Jo!